Vás prosím o potlesk, protože tu máme další reprezentanty Hanáckého rally klubu Vyškov. Veliký potlesk pro Přemysla a Michala Ševestovi. Chyběli, takže jednoduchá otázka, proč jste chyběli a jak se těšíte na svůj, můžeme říci, na svůj comeback na soutěžní trati? Tak dobrý večer, jednoduchá odpověď, nedostatek financí, takže jedeme tady tenhle jeden závod, možná se nám podaří ještě jeden v sezóně, ale to se ještě uvidí a uvidíme, co dáme. Bez 2000, černí koňové vyškovské rally, můžeme říci. Ještě jsem zapomněl dodat, Přemek a Michal poprvé s novým designem vozu. První reprezentanty Hanáckého rally klubu Vyškov, bratři Ševestové, nebo chcete-li Přemysl Ševesta, Michal Ševesta, s vozem Ford Escort RS 2000. Čili na druhém místě ve třídě A7. Velice zazářili také. Přátelé, pozdravte reprezentanty Vyškovského rally klubu. Thank you.
Připravte opravdu ruce, nohy, zkrátka všechno, čím lze vyjádřit obdiv. Máme tu nejúspěšnější domácí posádku, zároveň nejúspěšnější reprezentanty Hanáckého rally klubu Vyškov. Přemysl a Michal Ševestovi. Vůz Ford Escort RS 2000 se zcela novým designem. Přátelé, při svém, zdá se zatím, zřejmě jediné startu mistrovství České republiky ve Sprint Rally 2009 dosáhli vynikajícího výsledku. Ještě jednou to zopakuji. Přemysl a Michal Ševestovi. A je to tady. Sprška na vás. Fotografové obzvlášť ocení. Technika za desítky tisíc korun. Přemek a Michal Ševestovi.